Ahoj, jmenuji se Jana a vítám vás na mém novém šicím YouTubeovém kanálu Hrátky z Hrátky. Svítí sluníčko, byla jsem se vykoupat. No a teď už je čas zase na práci. Vítejte na mém YouTubeku a kdyby se vám moje videjko líbilo, tak dejte třeba like, anebo se sem hlavně vracejte a doufám, že vám budou moje videjka pomáhat k tomu, aby se zdokonalovali v šití, tak jak to dělám pořád já, protože v šití není nikdy hotovo a šít se prostě člověk asi musí učit celý život. Tohle je můj nový projekt a už jsem si připravila tu přední část, už mám ušitou a teď vám ukážu, jak se to vlastně dělá. Tak. Rozměr tohohle dílu ze srdíčky, to je vlastně tohle, tak tady měří 22 cm odsud, tady ten kousek 22 cm a šířka té tašky je 42 cm. Takže teď mám látku na srdíčka 22 x 42 cm. A vlastně začneme malovat tu mřížku pro srdíčka a budeme ji malovat vlastně začneme centimetr od kraje a pak budeme pokračovat 10, 10, 10 a zase nám tady zbyde centimetr. A to samé vlastně i na tu šířku, tady budou 2 srdíčka, centimetr od kraje. Na přední stranu tašky jsem použila keprovou látku, je pěkná, silná. Namalovala jsem si na ní mřížku a teď vlastně překryji tu látku kraječkou. Uhladím si to pěkně a přišpendlím. Až budu mít kraječku přišpendlenou ke spodní keprové látce, tak si to na mašině prošiju. Prošiju si všechny ty linie, aby se mi vytvořily čtverečky. Takhle. No, prošiju si to tam, jak mám namalované čáry, tak ty všechny prošiju. A budu mít základ pro ty výpustkové aplikace. Prošila jsem to na šicím stroji. Přežehlila žehličkou, takže už tam nemáme žádné pomocné čáry. A teď mám tady připravené tyhle čtverečky, které jsem si namalovala pomocí šablonky, kterou jsem si vyrobila z tvrdého papíru. A ty čtverečky mají 10 x 10 cm. A budu je teď pokládat na tu látku do těch čtverečků, co mám vlastně prošité. Jo? Já je tady vidím krásně, mám tady prošité ty čtverečky, takže já si tam teď budu pokládat tohle plátínko, kde mám nakreslené srdíčka. A to je vlastně základ té výpustkové aplikace. Mám to připravené na šití. Na ty čtverečky jsem si vzala plátínko, které vlastně není až tak moc důležité, protože vlastně přijde do spod, ale zvolila jsem ho v podobné barvě, aby tam někde nevyčuhovalo, nedělalo tam nějakou neplechu. A teď už mě zbývá jen na šicím stroji prošiju, na šicím stroji prošiju
každé to srdíčko. Dám si hezky záležet, aby bylo pěkně vytvarované. Až prošiju všechny srdíčka, tak budeme pokračovat dál. Tak, na šicím stroji jsem prošila všechny srdíčka. Máme všechny čtverečky přišité. A teď budeme stříhat. Vystřiháme srdíčka, necháme, budeme to stříhat tak, já nevím, asi takhle od kraje, aby se nám to pak nevypáralo. Teď budeme stříhat. Prostřihnu si nejdřív látky. A pak hezky opatrně, aby jsme se nerozstřihli. Tak, mám vystřižené první srdíčko. Takhle budu pokračovat se všema, až budu mi vystřihané všechny srdíčka, všech 8. A protože budeme otáčet tu látku vlastně dovnitř, je potřeba prostříhat tady ten konec té látky, aby se to pěkně mohlo zaoblit a aby to udělalo krásný obrys toho srdíčka, aby nám to nikde se nekrčilo, ta látka. Takže je důležité prostě si s tím dát práci a tady v těch takových těch zaoblených místech to opravdu poctivě si to vystříhat, nebát se toho, dát si tam s tím tu práci. Neprostřihnout, hlavně si neprostřihnout to šití. No? Takže takhle se s tím budeme chvilku hrát. Nejradši na to mám tyhle štípačky, jako jsou docela takové, že se na ně můžu spolehnout, že vidím, kam až ta špička dosáhne, tam se to rozstřihne. Tak. Takže první srdíčko jsem si prostříhala. No a teď vlastně uděláme jednu takovou operaci, že se to prostě protáhne skrz tu prostříhanou díru ve tvaru srdíčka a protáhne se to sem na tu stranu. A tím vlastně jakoby začistíme tu prostřihlé srdíčko, ten otvor. No, tohle je takový. Tak. Je to dobrý zatáhat za ty rohy. Když se zatáhnete za ty rohy, tak ono se to tak jako vytáhne pěkně. Tak. Ty rohy vytáhneme. Tady se nám to trošku krabatí. No a teď ještě musíme tady tu špičku toho srdíčka zatlačit dovnitř, aby nám to udělalo hezky to srdíčko vytvarovalo. Já na to bych měla mít tady. Mám takový udělátko. No a už máme vlastně to srdíčko takhle vytvarované. Teď si zapnu žehličku, protože jsem na ní zapomněla. A přežehlím to. Musím chviličku počkat, protože nemám zapnou žehličku. No, ale už nám to krásně začíná vyčuhovat. Tak.
první srdíčko se nám krásně povedlo. Takhle to vypadá z druhé strany. Přežehlila jsem to. A budu pokračovat dál. Všecko jsme zvládli. Všechna srdíčka máme otočená a takhle to vypadá ze zadu. A protože právě se mi nelíbí takový trošku ty nerovnosti a nechci, aby to prostě tam nějak v té kabelce se třeba ohrnulo nebo tak, když tam bude ještě další látka, tak jsem se rozhodla, že ještě přesto nažehlím lizelín. Ale protože tam potřebuji mít ty srdíčka, že jo, tak ho budeme muset vystřihat. Takže takhle to vypadá zepředu. No a teď bych tam ráda dala ten lizelín, nažehlila, ale nejprve si tam ještě namalujeme ty srdíčka, protože nechci, aby mi potom ten lizelín, až ho vystřihnu, tak aby mi tam tady přečuhoval. Takže já si nejprve namaluji ty srdíčka a pak to trošičku vystřihnu kousek dál, aby mi nevyčuhovala z té přední strany. Přežehlila jsem to žehličkou a lizelín krásně drží a zároveň pěkně zakryl všechny ty nerovnosti a vytvořil krásný blok. Tady je dobře vidět, že jsem to vystříhala trošičku dál od kraje, takže nám ten lizelín nepoleze dopředu. Další vrstva se skládá z téhle krásné hvězdičkové látky, kterou si nejdřív přežehlím. Je to čistá bavlna, takže ji můžu žehlit na vysokou teplotu, ale musím si dát pozor, protože tahle krajička je z umělé hmoty, nevím z jakého materiálu, ale musím si dát pozor, aby náhodou jsem si ji nespálila. Takže když žehlím tu kraječku, tak používám tady tu síťku a dám to trošičku na nižší teplotu. Tohle je poslední vrstva a budeme mít hotovou přední část tašky. Jednu už mám ušitou, jednu už jsem si ušila, takže teď budu dělat tu druhou. Nejdříve objedu, nebo zase udělám mřížku. Už je to tu jednou prošité, ale teď vlastně budu prošívat k tomu ještě tyhle ty dvě látky. A až prošiju mřížku, dám si s tím práci, prošiju opravdu poctivě celou tu mřížku, tak začnu obšívat jednotlivá srdíčka. Přebytečný lizelín odříznu. Tady mám přebytečnou kraječku, tak tu taky. Kraje pěkně zarovnám. Hlavní motiv tašky už mám hotový. Mám přední a zadní díl. Základní díl a teď budeme přišívat k tomu základnímu dílu horní proužek. Horní proužek
má 9 cm krát 42 cm. 9 cm krát 42 cm. Tento proužek se skládá z vlizelínu, žluté hvězdičkové látky a kraječky. Nažehlím si vlizelín na látku a potom všechny 3 části si sešpendlím. To samé udělám i s druhým proužkem, že první proužek je na přední a druhý proužek je na zadní díl. Všechno krásně drží. Máme to přišité, oba dva díly. Ještě jsem si přišila tady k hornímu okraji kraječku, aby se mi to nehrnulo, až tam budu přišívat zip. Takže jsem to prošila tady a tady jsem si přišila kraječku ke spodní látce. Teď ještě prošijeme tady a tady, aby to mělo pěkný tvar, aby to bylo pevný, aby všechno drželo. Tady mám připravenou spodní část. Spodní část tašky je to tahle část, která měří 18 cm x 42 cm. A připravila jsem si ji stejně jako tu část horní. To znamená, přižehlila jsem si na žlutou látku vlizelín a teď si přišpendlím kraječku. Mám to ušité a teď sežehlím pěkně, aby to hezky leželo, a žehlím to vlastně ke středu té tašky, vlastně od přední a zadní části do středu k tomu dnu. Teď ještě půjdu k šicímu stroji a tady si ještě prošiju ten záševek, aby pěkně ležel na místě a nedělal tam neplechy. Tady od toho šití jsem si namalovala čáru, tady taky. A tady vsadíme uši. Tak na držátka nebo na uši budeme potřebovat 4 proužky hvězdičkové látky a mají 7 x 86 cm. 7 x 86 cm. A pak budu potřebovat 2 proužky z vlizelínu, který bude mít 3,5 cm x 86. Tak, mám vyžehleno, připraveno na uši. Vyžehlila jsem si 4 proužky. 2 proužky mají vyprostřed nažehlený vlizelín.
a 2 jsou bez. A teď vlastně budeme sešívat vždycky jeden proužek s vlizelínem a jeden proužek bez. A tím nám vzniknou poutka. Sešiju po jedné straně a na druhé straně. Přišijeme si poutka. Naměřím si 3 cm od okraje, protože tady potřebuju ještě prostor na zip. Budeme tam všívat zip. Tady odtud až sem je to vychází 5 cm. Tady až k okraji k přehybu toho poutka mám 5 cm. Tak, poutka jsou přišitá. Tři centimetry od kraje. Jdeme na počívku. Nejprve si uděláme kapsu. 19 x 40 cm. Když ji složím, tak má 19 a krát 20. A prošiju si ji tímto způsobem. A tady. Tady si nechám mezerku, protože ji budu otáčet. Kapsu jsem prošila, teď je ji potřeba otočit. Tak, kapsa je otočená. A teď musíme přežehlit a zašít ten otvor. Máme přišito. Zároveň jsem si přišpendlila podšívku k tašce. Podšívka má velikost 73 po celé délce té tašky krát 42. Ale protože jsem se bála, aby mi vystačila, tak jsem si radši nastřihla delší, takže mi tady přečuhuje. Nastřihla jsem si 76. Tenhle obdélníček a i na druhé straně ho mám namalovaný, vystřihneme. Tak, máme vystřižené rohy i na vrchní, i na podšívce. A jdeme na zip. Zip přišiju. Udělala jsem si 7 cm od kraje rysku. 7 cm. To samé na podšívce, 7 cm. Na druhé straně také. Zip jsem si koupila 40 cm, ale vystačil by mi kratší. Já ho potom ustřihnu a zakončím. Tak a teď vlastně uděláme to, že položíme zip na rysku, kterou udělala jsem si rysku i na tom zipu. Látky máme přiložené lícem k lícu. Zip mám taky lícem dolů.
teď udělám to, že tenhle konec toho zipu takhle stočím dolů. Přiložím tam podšívku. No a celý by to bylo dobré to zafixovat, jestli se mi to ovšem povede. A to samé pak udělám i tady na konci. Dám ho takhle ten zip na stranu. Zip jsem přišila, koneček je zašitý dovnitř a konec zipu zase ven. Teď ještě celou tuhle stranu horní přešiju na stroji šicím. Přišiji líc tady k tomu, podšívku protočím. Takže máme takhle podšívku. Tak, tohle teda přijde dovnitř. Přicvaknu si ho tady ke straně, aby nepřekážel. Je to celý sešiju. Celou tašku mám na ruby, takže hledala jsem si počívku. Mám vystřihané čtverečky na tvarování dna i na podšívce. Je to 6 x 6 cm. Na předním dílu také 6 x 6 cm. Všecko mám otočené na ruby. Uši mám vevnitř, tam trošku dělají boule. Tak, když jsem si to všechno takhle udělala, tak jsem sešila podšívku. Tady jsem si nechala otvor na otočení. Na podšívce jsem sešila tadyhle ten kousek, tady mám otvor na otočení, a pak jsem sešila i přední díl. Tady to jsem sešila úplně celou tašku. Tak. A teď budeme pokračovat vytvarováním si dna tašky. Protože tady mám dost materiálu, tak si trošku sestřihnu. Trošku roztracená. No a teď už se můžeme pustit do vytvarování toho rohu. Dám si, vlastně tady mám polovinu dna a tady mám šéf bočnice, dám si to na sebe. Spojím si to klipem. Tak. Takhle si udělám všechny 4 rohy. No, vlastně 2 na předním a 2 na podšívce. Tak a pak to vlastně sešiju na šicím stroji. Takhle. A budu mít vlastně vypracované dno. Tak. Všecko mám sešité. Počívku jsem si ještě přejela na overlocku, protože je to hodně jemný materiál. Já jsem se bála, aby se to netřepilo.
aby se tam potom netvořily nějaké díry. Takže počívku jsem si přejela ještě pro jistotu na overlocku. A teď můžeme vlastně tašku otočit. Ještě si postřihám nitky, aby tam nebylo zbytečně moc nitek, protože ta počívka je docela průhledná. Takže to jsem si tak nějak ustříhala, ono se to pořád třepí. Tak. No a můžeme tašku otočit. Takže tady mám otvor a musíme opatrně, my jsme si to moc neroztrhali. Už se nám to začíná rýsovat. Tak, tohle je takový okamžik pravdy. Jak se nám to vlastně povedlo. Se nám to začíná klubat. No a teď ještě musíme dodělat zip. Tady ještě budeme dodělávat. Tak a teď ještě už doděláme ten finální vzhled tady nahoře a ta štěčka bude hotová. Teď jsem si to tady prošila, tak to přežehlím a teď ještě prošiju tady odkladu. To samý udělám tady. Prošiju to vlastně jenom sem k té. Už zbývá jenom zakončit zip. Nastřihnu si tuhle látku, nebo namaluju si 5x 7 cm. Tady to prošiju. Prošila jsem to. Ustřihnu si ten zip, ten to nepřekáže. No. Tak, zip jsem ustřihla. A teď už to jen složím. Tady si to přišiju, pak to objedu kolem dokola. Kdyby se vám to nelíbilo, může se to zastrčit i dovnitř. Máme kapsičku.
Děkuji, že jste mě sledovali a u příštího projektu ahoj!